Jedenáctka je krásný číslo. Máme ji ve Stranger Things. Drogba hrával s jedenáctkou nadrezu. Já mám iPhone 11. Pro. Krásných měsíců v roce máme taky jedenáct. Protože do s tebou září. Vždycky pro mě znamená jenom konec prázdnin. No a v jedenácti letech jsem díky stričkovi zjistil, co to znamená, když má někdo rád děti. Až moc. <tězí> Anyway, abych se dostal k tématu, brzy nám začne 11. sezona Battle Passu, takže si tu v rychlosti schrneme ty nejdůležitější informace a trochu si zaspekulujeme nad tím, jaký je to osmičkový prémiák si to budeme moci vězit v dočasný kapitole, takový ten Battle Pass maraton. Takže... Sezóna nám začne 31. května a bude trvat až do 6. září. A s tím začátkem pozor, protože 10. sezóna vám tady ukazuje, že trvá do 31. května. A jakoby jo, ale ne, protože to bude končit 31. května ráno, takže pokud jste spolíhali na to, že si něco z této sezóny ještě vyjezdíte 31. třeba odpoledne, tak ne, to už bude běžet ta 11. Takže reálně poslední den, kdy můžete v této tý desáté sezóně něco vězdit je 30. Takže bacha na to. A jako obvykle nás čekají tři klasické kapitoly, každá má svého hlavního hrdinu se svým tankem a progresivním stylem. Máme tady Harmana s Type 5 Heavy, Bagetu s Fošem B, a Adaškeviče z T57 Heavy. No a pak tu máme právě tu dočasnou kapitolu, která by se měla objevit někdy v půlce téhle sezony, což znamená někdy uprostřed července plus minus. Dále si v tomto článku můžete prohlídnout ty progresivní 3D styly, anebo se na ně můžete podívat v mém minulém videu. A něco, co bude určitě zajímat spoustu lidí, tak jsou sbírky. <laughs> Tohle nikoho nezajímá. Jdem se podívat na odměny, protože ty se trochu mění oproti minulé sezóně. Zde máme porovnání základních odměn 10. a 11. sezóny. Pokud neovládáte římský číslice, tak tohle je 10 a tohle je 11. Nově budeme totiž dostávat experimentální vybavení, od každého z nich dostanete 4 kusy, takže dohromady 12 a za rozebrání každého z nich můžete dostat 100 součástí, což znamená, že kdybyste to rozebrali všechno, můžete mít až 12 součástí. Dále nerfly se směrnice na nabiják o 15, dřív to bylo 30, teď je to 15, s tímhle se asi všichni psychicky smíříme, že? Ale co mě už docela mrzí, tak jsou bony. Ty se taky nerfly a místo 4350 budeme nově moc získat pouze 3000. Z toho, jak říkám, fakt nadšený nejsem. Pak tu máme ještě vylepšený pás, který za každou tu kapitolu stojí 2,5 tisíce goldů, ta cena naštěstí zůstává stejná, takže za všechny ty tři kapitoly je to 7,5 tisíce goldů a nově tady budete moci získat goldy zpátky, dohromady 900 za každou kapitolu 300, což jako reálně znamená spíš než, že získáte 900 goldů, že za ty pásy zaplatíte 6600. No, Samozřejmě něco z toho původního muselo zmizet, aby se udělalo místo právě pro ty goldy a zmizelo nám tady těch 15 míst v garáži, což člověku jako jsem já je asi úplně fuk, nebo asi víc uvítám těch 900 goldů než 15 míst, protože už teďka jich tam mám fakt zbytečně mnoho a byl bych docela happy, kdyby se udělala nějaká akce nebo kdyby byl nějaký způsob, kde můžete prodávat ty svý stání v garáži. To by bylo fakt super. Každopádně je mi jasný, že některým hráčům by se tohle hodilo, ale nevím kterým, protože to stejně bylo v tom vylepšeném pásu a ten jste si museli koupit za goldy, takže reálně tohle to tam bylo absolutně k ničemu a ty goldy jsou určitě lepší volba. A musím říct, že jsem měl trochu obavu, když Wargaming oznámil, že nově v Battle Passu budete moci získat experimentální vybavení, že odstraní to trofejní nebo to standardní, co si můžete vězdit. To se naštěstí neděje a všechny jsou tady stejně jako do posud. A teď už k Battle Pass maratonu. Jak jsem říkal, někdy uprostřed července by se měla objevit nová kapitola, která tam bude jenom dočasně a budete si moci vězit osmičkový prémiový tank. A světe div se, bude to stejně jako to bylo u toho osmičkového československého TDčka, ten tank bude mezi základníma odměnama, nebude to jako s Terminátorem, kde T-832 jste mohli získat, až když jste si pořídili vylepšený pás. Za tohle skám. No, Každopádně máme sedm kandidátů, kteří se teď nacházejí někde mezi Supertestem a live serverem, protože cokoliv, co by teď dorazilo na Supertest, tak v podstatě nemá šanci to stihnout přímo do hry, takže se jdeme na tyto kandidáty podívat. Jako první tu máme dvojici strojů, Údarný a Objekt 259A. Máme tady takhle dohromady, protože oba používají v podstatě identický model. Mám dojem, že snad jediný, co se liší, je dělo velmi v rychlosti. U je prostě typická sovětská hevina, která má tenhle ten úplně úžasný model pancíře, který jen tak mimochodem v praxi skoro vůbec nefunguje, protože tohle trefí každý a pokud se skripuje, tak se dá probít tohle. U Chem se na to najdete docela dobrý video. Jak říkám, jinak je to dost standardní sovětská hevina, je to nepřesný, je to nemoc rychlý, má to 16 HP a nemá to žádný dohled plus 6 stupňů deprese. Mimochodem na čínském serveru už udarný ho několik měsíců mají, tam šel někdy v loňském roce získat v lootboxech. Objekt 259A je taková kombinace IS-7 a objektu 260, ale hožená na Tier 8. Má to dost solidní maximálku dopředu, 60 a pěkně příšernou dozadu, 12. Ale jinak celkově ta pohyblivost vypadá, že nebude úplně špatná, minimálně na sovětskou hevinu. Oproti údarnému to má horší DPM, ale vyšší alfa damage o 30 bodů. Tam ten měl 390, tady máme 420. Je to o dost přesnější než údarný, pořád žádný zázrak teda. 6 stupňů deprese je stejných, má to větší view range 380, méně HPček o 150 a celkově ten pancíř je o dost slabší než u údarného. Má to teda pořád ten stejný model, jak jsem říkal. A zepředu stále je tady ta obrovská kopule, která půjde bez problému trefit. Dalším kandidátem je polský střední tank CS-52C. Tahle mašina je vizuálně a pancéřově kombinace dvou stromových polských medek. Korba je z CS53 z osmičky a věž je z CS63, což je desítka. Zároveň to má tu samou vymožnost co CS63 a to je Rapid Mod. Což je mod, ve kterém vy jste extrémně rychlí, ale v podstatě nemáte šanci nic trefit. Když budete v tom základním modu, pořád ta pohyblivost není vůbec špatná, 50 dopředu, 17 dozadu a skoro 18 koní na tunu. Přesnost jako taková, ta nějak zázračná teda není, 0,37 rozptyl, 2,4 sekundy aim time, což na alfu 250 není zrovna nic moc, DPM -ko taky není nějak závratný, je to takový průměr, řekl bych. Má to dost pohodě chování děla za pohybu, ale o něco horší, pokud otáčíte jenom věží. Jakmile zahneme rapid mod, tak o se asi nemá smysl bavit, tady to vidíte, že za jízdy tu budete prostě artilérie, ale zase na druhou stranu jedete 70 dopředu a máte skoro 30 koní na tunu. Co se týče dalších vlastností, tak 7 stupňů deprese dá se s tím určitě pracovat, ale není to žádný luxusní numero. 1350 HP je v pohodě, 380 metrů view range je na 8. týr určitě dostačující. A v Polsku ještě chvíli zůstaneme, protože tu máme dalšího kandidáta, Hevina 56 TP což je stroj s 390 alfou a dost špatným DPMkem. Má to 221 mm pene na základu, 252 mm na prémiových APCRkách, docela solidně přesný dělo, 0,33 základní rostl a 1,8 sekundy aim time, avšak za pohybu už to taková sláva není. Jenomže vy se při nějakých těch soubích asi až tak pohybovat nebudete, takže ta přesnost vypadá docela dost dobře na alfu 390. Pohyblivost je docela zvláštní kombinace, protože maximálky jak dopředu, tak dozadu nejsou nic extra, ale má to skoro 18 koní na tunu. Do toho 9 stupňů deprese, to rozhodně není málo, 1450 HP, to rozhodně není moc a 380 metrů view range, což je stejný jako u dvou předcházejících kandidátů. Když bychom se podívali na ten pancíř, tak je tady kopulka a pokud ten stroj nevyužívá depresi, tak ta korba až tak silná nebude, ale věž není nic extra silného, protože jak vidíte tady u mantletu 207 mm vedle dělá vedle mantletu dokonce 201 a jakmile teda ten stroj využívá těch 9 stupňů deprese, tak schová kopulku a zároveň vrchní plát je Autobounce. Spodní samozřejmě pořád probít půjde, ale ten vám nejspíš ukazovat nebude. Každopádně, jak říkám, vrchní Autobounce, ale pořád můžete střílet do té věže. Kdyby vás zajímalo, jak se to bude stát proti heatům, tak heaty tady potřebují aspoň nějakých 280 nebo spíš 290 až 300 mm průbojnost, aby to prošlo. Sad to moc neumí, má to tu štíku korbu, takže tady se odhalí obrovský výkspot plus navíc to jde střílet ještě tady pod věž. Dále tu máme sovětský střední tank ST-62 verze 2. Tahle mašina má docela zajímavou minulost, protože poprvé to na Supertest přišlo jako Tier 9 lehký tank s autoreloaderem, pak z toho byl Tier 10 lehký tank s autoreloaderem a teď z toho standardní osmičkový středák bez autoreloaderu. Dává smysl. Ale musím říct, že tenhle stroj na mě působí ještě hodně nehotově, takže o něm se tady asi nebudu vůbec moc vyjadřovat. Prostě má to nesmyslný DPM, nesmyslný chování za pohybu, je to sice rychlý, ale bez výkonu na tonu. Zkrátka tenhle stroj si myslím, že to tak na 99,9% nebude. Pak tu máme ještě jeden sovětský střední tank, TITT Rozanov, o kterém jsem mluvil v minulém videu, takže pokud vás zajímá, běžte se podívat. A poslední možnost a za mě jeden z nejžavějších kandidátů na místo v Battle Pass Marathonu je britský kolový střední tank GSOR 1010 FB. O tomto stroji jsme v poslední době taky mluvili hodně, takže opět v rychlosti. Má to solidní alfu, v pohodě penetrace, má to dost přesný dělo i za pohybu 0.12, 0.12, 0.06. Má to velmi dobrou pohyblivost, logicky, když je to kolový tank, 60 dopředu, 30 dozadu, 23,7 koní na tonu, má to OK dohled, nemá to nic moc kamufláž, má to málo HPček, je to papírový a 8 stupňů deprese, avšak pozor, ne všude vzadu s tím nesklopíte. Jinak pozor, zároveň taky na bocích 30 mm, pancíře vzadu 15 a věž ze taky 20, na bocích okolo 30, takže do tohohle půjdou H docela v pohodě, Avšak není to tak strašný, jako to bylo na začátku, když to mělo všude 16 mm. Jak vidíte, zepředu už hečka neprojdou, pokud to nejsou nějaký vysokopenetrační heše. Osobně bych jako nejpravděpodobnější možnosti viděl právě GSOR a nebo TITT Rozanov. Kdybych to měl zít postupně, tak udarný A259 Ačko. O těch už jsme velmi dlouho nic neslyšeli a zároveň dát do maratonu sovětskou hevinu. tím už dneska Wargaming nikoho nenatchne. Dál ty dva Poláci, ty nejsou rozhodně nemožní. Avšak taky jsme nějaký čas neslyšeli o nich, obzvlášť o CS52. Tu bych popravdě docela bral, vypadá zajímavě, ne nějak OP, ale zajímavě. 56. P, OK, nic extra pro mě, ale jak říkám, i to je docela reálná možnost, je to, není na super testu zas až tak dlouho. Dál tam bylo ST62, ta, jak jsem říkal, ta vůbec nevypadá, že je ještě hotová, takže tu si opravdu nemyslím, že tam uvidíme. A právě teď je dostatečně zajímavý tank, už jen designově, takže ten by tam klidně mohl přijít. A GSUR, to by byla skvělá volba nebo skvělá možnost, jak představit nový prémii, pro novou linii, dát to do maratonu, bude to mít dostatek pozornosti. Ne, že by teda kolový tanky asi potřebovali víc pozornosti, než už mají. Like a odběr jako vždy potěší a napište mi komentář, co vy říkáte na novou sezonu Battle Passu a jaký stroj byste vy uvítali, aby se objevil v baratonu. To už bude ode mě každopádně pro dnešek všechno, já vám moc děkuju za pozornost, uvidíme se zase u dalšího videa, do té doby se mějte a čau.